Někdy v mých sloupcích vystupuje v roli strejdy, aby toho na ní nebylo moc. A tenhle ten sloupek se jmenuje Na národ v sobě. Když se podroušený strejda vracíval ráno s klarinetem domů, pokřikoval na dělníky. Vy si tady kopete, ale já na vás celou noc hrál. Tržné rány pak statečně zapíjel rumem. Po odchodu do emigrace zmírněl, začal abstinovat a cvičit jógu. V pozici Šehrezáda Jásána pronikl až do propitých jater, které si dýcháním znovu zprovoznil. Sametovou revoluci proseděl v lotosu a domů vzkázal: vy si tam chrastíte klíčema, ale já to tu za vás rozdejchávám. Stejně mu to nedalo a začal se vracet do Prahy, která v něm probudila divokost. Když jsem viděla za bílého dne u baráku čouhat nohy spod futrálu na klarinet, věděla jsem, že strýc přijal na prázdniny. Jeho definitivní návrat k Praze a rumu prozradila cedule u podsousedů. Bydlíte o patro výš. Strejdovy excesy nešly ututlat. Teta stejně tušila, že z pošty se nechodí ve tři ráno s přeraženým nosem. A jejich potyčky vedly k ještě větším vylomeninám. Nakonec strejdu našli na plech v parku a nenahmátli puls. Ex-jogína identifikovali jako nehybný žok a odvezli na patologii. To je skutečná historka. Jako úplně. Tam se probral a začal hartusit na ležící těla. Úplně to nulová reakce a visačka na jeho palci u nohy mu pomohly pochopit jeho souřadnice. Vklouzl do kabátu, doběhl zpátky do nonstopu, rozrazil dveře a zakřičel: vy si tady klidně paříte a já za vás umírám. Nedovedu si představit, co se stane, až vážně umře. Na náhrobním kameni bude mít pravděpodobně napsáno: vy si tu hrajete na národ v sobě a já se za vás obracím v hrobě. Teď bych přečetla takový sloupek o mojí diagnoze, kterou si myslím, že má víc lidí. A souvisí to i s výtvarnou oblastí. Jmenuje se vizualizace. Když jsem se na své první terapii zeptala psycholožky, kolik si účtuje za hodinu, řekla mi: hele, nechám to na vás. Na kolik si té hodiny ceníte? Tak na stovku. Prosím, na stovku jenom. A důvod, paní Turnová? No tak já nevím, tak jste říkala. Vzhledem k mým finančním možnostem je to tak prostě akorát. Aha, vidím, že vaší 13. komnatou je neschopnost přitáhnout si do života hojnost. Zkusíme si hned na úvod takovou vizualizaci. Je to vlastně určitá forma sugestce, která má na náš život přímý vliv. Skrze tu vizualizaci můžeme dosáhnout svých cílů a přání. Takže paní Turnová, zavřete oči a představte si sama sebe už jako milionářku, se vším všudy. Krásné šaty, vilu u moře, luxusní auto, prostě hojnost. Tak, máte to? Nemám. Proč? Já nevím proč, nejde to. Dobře, tak já nevím, představte si něco trochu jednoduššího. Válíte se v kupě bankovek, kde to? Ne. Umíte si? Paní Turová, představte si pro začátek jednu stovku. Nic. Umíte si představit sluníčko, sněhuláka nebo domeček? Ne. A paní Turnová, představovala jste si vůbec někdy něco? Tak s kamarádkou jsme sedávali na chalupě u krbu a po pár lahvích vína se mi vždycky v něco proměnila. Třeba v bohdálku. To není vizualizace, to je diagnóza, vypakovala mě psycholožka. Díky ní jsem konečně pochopila, proč nikdy, ale nikdy netrefím nikam podle návodu podaného ústně. Proč přeskakuju celé kapitoly knih, kde se jedná o popis objektu.
Zatímco eseje od Henryho Millera, kde jde o myšlenkové pochody, zhltnu jedním dechem. Já jsem prostě s vizualizací na štíru. Ale dá se s tím žít, i když občas dochází k situacím, které nekončí úplně konstruktivně. Před týdnem přijel ke mně na chalupu instalatér domluvit zavedení vodovodní přípojky a odpadu. Tak paní, říkejte, jakou máte představu? Takže já mám, prosím vás, představu takovou, že aby mi tekla voda do baráku a odpad z baráku, určitě ne naopak. Aha, koukám, že jste spíš teoretik než praktik, takže helejte se. Odhrábnem drny, pásákem uděláme díru 90. Na dno hodíme písek, položíme trubky, celý se to zhutní žábou. Odpad se rozšmelcuje v kalovce nebo napojí na místní řád. Trubky dáme tak stovky, jestli si to umíte představit. Stovky, já si neumím představit ani jednu stovku. Ani kupu bankovek, sněhuláka, sluníčko, domeček, nic. Jenom bohdálku u krbu, takže vizualizaci po mně fakt nechtějte. Já po vás nechci žádnou vizualizaci. Já přijel kvůli kanalizaci. A dejte mi pokoj s bohdálkou, umíte si vůbec představit, kolik mám práce? No právě, že ne. Teď ještě bych přečetla před hudbou zase sloupek, který se jmenuje Bič boží. Nikdy jsem neholdovala nákupům a proto mě v tomto ohledu covidový rok nijak nezaskočil. Je ale pravda, že některé věci potřebují občas doplnit, včetně spodního prádla. Minulý týden jsem se rozhodla vyběhnout do obchůdku Triola, který se nachází pár bloků od mého domu, a koupit si podprsenku pod šaty na koncertování. Vlítnu do obchodu, najdu vhodnou černou adeptku, ani neskouším a jdu rovnou k pokladně. Cože? 75A? Paní, budete mít minimálně, ale minimálně 85B. A prosím vás, proč hladkou? Ptá se prodavačka. Protože to chci pod šaty na hraní, aby se nekrabatila. Jo, a na co hrajete? Na basu. Ale? Na tu ve vzduchu nebo na tu zapíchnutou do podlahy? A já hraju na tu ve vzduchu zapíchnutou do zásuvky. No ne, že můj manžel je folkař, on hrál i s nohavicou, to je ten, jak dostal tu cenu, jestli víte. No vím, od Putina, že jo? Takže, paní, pozor, to nebylo od Putina, to bylo od celého Ruska, Putin mu to jenom předal. Šup do kabinky, já vám tam odnesu lepší kousky, tuhle vyhoďte, aby vám odrovnala prsní tkáň. To je vlastně taky přepsaný. Řekne prodavačka, zatlačí mě do kabinky a odběhne do skladu. Za chvíli už se brodím po kotníky v podprsenkách z japonské krajky, saténový, s kosticí, z výstuží i bez ní. Paní celým svým tělem blokuje vchod, aby mě nikdo, kromě ní, neviděl. S kým hrajete? Tak dlouho jsem hrála s plastikama, to asi neznáte. Říkám a snažím se skrotit tu šapku. Ale jak pak by ne, parta feťáků, ne, měli tu slavnou písničku Bič boží. No, ale to bylo zmanipulovaný, říkám. Pani, teď je to zmanipulovaný, teď. Tenkrát média ještě neskreslovali. Co si třeba chudák Zeman musí vytrpět s těma tragendrama? Přitom on jenom nechce, aby se tím přešíváním chudáci poškozovali. Ne, ne, on řekl, že jsou mu transgender lidi bytostně odporní, takže bylo to jako titulek, tak jaký zkreslování namítnu. Pozor, on to ale neřekl jako titulek, on to řekl jako normální větu. Polévá mě horko, prodavačka mě bedlivě sleduje, občas mě štípne do faldu. Možná máte dokonce 85C. Já začínala na 60A a teď? 95D. Nebo si vemte Babiše, on si prostě o dotace žádá, tak je dostává, některý zemědělci nežádají, tak je nedostávají. Ježíš, tam jde spíš o střed zájmů, nedám se.
Ale nemůže být ve středu, když se to oficiálně schvaluje, ne? No ale má tam svoje lidi, že jo? Jo, a jak to víte? A kde jste hrála ještě? Ještě jsem hrála v DG307. Cože G307? To by byla šprnda. Tak prověru bílou. Tak já si vezmu tohle jednu, chystám se ukončit krajkové martýrium. A nechcete ještě pytlík do pračky, nebo něco na žmolky, kalhotky, podvazky? Ne, ne, děkuju, zaplatím. Vy jste teda ale případ. Já vím, pro majora Zemana. To se fakt stalo, jo? Přibližně. Pardon. Mohu ještě...